dokonce Miroslav Miller zkouší něco podobného, jako teď tady v lize v neděli. Zlínský brankář zlámal, věřme, že budou mít Mladou Boleslavští víc štěstí, protože z podobné situace dal Radim Holub Zlínu góla. Teď to nehrozí, naopak Radim Holub, centr! Tomáš Sedláček posunuje tuto chvíli Mladou Boleslav do skupiny poháru UEFA. Tak tohle před čtvrt hodiny asi nikdo si netroufal ani říct. Je vidět, že se ještě dějí fotbalové zázraky, když se za nimi jde 100% a zodpovědně. Rajnoch ještě do tyče a Tomáš Sedláček definitivně uklidil míč za záda Cedrika Karasa. A teď je moment, který jsme zatím nemohli vidět. Bude to Mladá Boleslav, která nebude nikam pospíchat. Muž, který zavinil penaltu, se teď pokouší napravit své předešlé zaváhání, dokonce si vykoledoval žlutou kartu. A protože byla druhá, tak musí Jaromír Šmerda, který fauloval dvakrát během kratičkého časového úseku, sledovat nervózně závěr zápasu mimo hrací plochu. A bude to asi poslední ostrý moment, který musí Mladá Boleslav ještě přežít, aby postoupila. U míče Nasry, byl tam také Pažian Niang a je teď na Miroslavu Millerovi a jeho spoluhráči, aby ubránili možná poslední standardku Marseille v tomto zápase. Nasry, je to v pohodě. Za tu podle tohoto záběru to vypadá, že už brankář Karaso vytahoval ten míč po hlavice Rajnocha z brány, takže vlastně autorem gólu je Jan Rajnoch, ale to v tuhle chvíli není vůbec důležité. Důležité je, že Mladá Boleslav klepe na brány skupiny poháru UEFA a zvrátila neuvěřitelně nepříznivý fotbalový osud. Dvakrát prohrávala 0-1, 1-2, dlouho se hledala, neměla správný rytmus, možná měla přílišný respekt a nakonec dokázala takřka nemožnou věc. Otočila výsledek, nasázela svému soupeři 4 góly. A v tuto chvíli postupuje dále poháru UEFA a vyřazuje slavný Olympique Marseille. To je fantastická věc, co se Boleslavi podařila. Oni asi, já nevím, 4 hodiny nebo 20 před koncem, asi už to ani sami nedoufali. Šli si za tím svým cílem, bojovali o svou šanci. Marseille udělala pár chyb, který Boleslaviští využili a zaslouženě postoupili. A je vidět, že rodina Uhrinu má také velké a správné trenérské štěstí. Dušan Uhrin starší, já jsem to říkal na začátku, dokázal před 15 lety vyřadit Olympique Marseille, přestože tehdy to byl obrovský favorit a evropské jméno a teď se to samé podařilo jeho synovi. Ano, oni si tam možná ani tady v Boleslavi se ještě neuvědomili, jak velké mužstvo vyřadili. To jim asi dojde až za chvilku, nebo zítra, pozítří. Určitě ty ohlasy budou veliké, určitě budou veliké i v Evropě, protože vyřadit Olympique Marseille, to se jen tak málo komu co si o tom všem myslí sám Dušan Uhrin mladší? Pane Uhrine, zajímají nás teď jen pocity. No, je to krásný. Věřil jsem v to, že postoupíme, abych pravdu řekl. Věřil jsem v to, že dáme góly a postoupíme. Je to takové kouzlo rodiny Uhrinových porážet Olympique Marseille? A je to nádhera porazit takovýhle mužstvo, jako je Marseille. Já jsem velice šťastný. Co jste si říkal po poločase, co jste říkal hráčům? Věřili jste, že to půjde zvrátit? Já jsem věřil a vždycky věřím, že každý utkání jde zvrátit a povedlo se, to je to nádherné. Stejně tak jste posílal hráče útočníky s tím, aby dali gól. Povedlo se to, bylo to štěstí, nebo prostě Marseille už v té chvíli byl tak načatý, že
jste s tím počítal? Já se nedomnívám, že to bylo štěstí, my jsme šli za každou cenu za vítězstvím a povedlo se nám to. Díky, ať se daří dál. Takže to byly první bezprostřední dojmy Dušana Uhrina mladšího. Teď sledujete děkovačku šťastných mladoboleslavských fotbalistů. Musíme jedním dechem dodat, že publikum bylo vynikající, i za toho nepříznivého stavu neustále povzbuzovalo a vlastně i ono vyprovokovalo tým Mladé Boleslavi k tomu nečekanému, neuvěřitelnému, ale ve finále zaslouženému obratu z naprosto beznadějné pozice. Podíváme se na statistiky dnešního zápasu, pokud je máme už k dispozici. Ano, nakonec Mladá Boleslav jasně svého soupeře i přestřílela 11-4, ne, dokonce 17-7, pardon. Na rohy to bylo vyrovnané. Míč měla více pod kontrolou hostující Marseille, ale to není směrodatné číslo. Ne, to opravdu není rozhodující pro celé utkání byla poslední 20 minutovka a tady byla Marseille na ruce. Je zajímavé, že v tom úvodním zápase mezinárodní sezony to měla Mladá Boleslav úplně naopak. Ona měla fantastickou 20-minutovku proti Valerence, kde ji vlastně smetla, zlikvidovala a tady neuvěřitelnou závěrečnou 20-minutovku, která je ale o to cennější, že to bylo za stavu, kdy prohrávala s velice zkušeným soupeřem 1-2. Ano, já bych řekl, že tohle utkání je daleko cennější, protože to bylo, nechci říct mrtvý stání, ale to s takovýmhle vývojem skóre je hrozně těžké něco dělat. Důležité je to, co řekl Dušan Uhrin, aby hráči i trenér a diváci nepřestali věřit, že to lze otočit a ta důvěra je pak vynesla až k tomu, že to se skutečně stalo. Jisté je v tuto chvíli jedno, že Mladou Boleslav čekají minimálně 4 kvalitní zápasy s atraktivním soupeři v základní skupině poháru UEFA. Ondřej Lípa doslova ukradl z klubka slavících hráčů prvního muže, který se s vámi může podělit o své pocity. Na ploše se mnou Jaromír Šmerda. Míro, vy jste byl hráčem, který se nejvíce potkával s Ribérim. On neměl tolik prostoru, ale byl hodně aktivní. Jaké to bylo pro vás? Tak bylo to určitě těžké vidět, že s balonem umí. Snažil jsem se ho co nejvíc, když tady byla balon, co nejvíc eliminovat. Snad se to povedlo, když jsme postoupili. Vy patříte mezi hráči, kteří mají nejlepší fyzickou kondici tady v Boleslavi. Jaký byl Olympik jako soupeř, když to porovnáte s českými ligovými týmy, co se týkalo tady toho aspektu? Tak určitě byl vidět, je to výborný manšaft, no. Byla to pořádná jízda, no a povedlo se. Na začátku druhého poločasu přišel další gól. Jak jste se v tu chvíli cítili? Tak byli jsme trošku dole, si myslím, ale řekli jsme si, že nemáme co ztratit, dali jsme do toho všechno, povedlo se. Takovéhle zápasy se nepovedou každý den, každý rok, možná a jednou za život. Cítí to tak? Určitě, zatím to byl asi životní zápas pro každý z nás. Co ta boule na čele? Odkud jí máte? To nevím. Díky, gratulujeme. Ano, Jaromír Šmerda určitě v tuto chvíli zapomněl na to, že dostal červenou kartu a přijde o šanci zahrát si alespoň ten první zápas základní skupiny poháru UEFA, ale zase bude omilostněný jeho kolega, který hraje na pravém okraji obrany Ševinský. Tak výhodu má, že si ten zápas odstojí v letošní sezóně a že nemusí rok čekat. Ano, a Ondřej Lípa pokračuje v úspěšném lovu a vytáhl z klubka hráčů Radima Holuba. Radime, s kapitánskou páskou jste přišel, dal jste důležitý gól. Jaké máte pocity? Je to skvělý, protože jakýhle manšaft vyřadit. Ještě když jsme 2-1 prohrávali, člověk tomu moc nevěří, ale dali jsme kontaktní a pak na 3-2 věřil jsem, že to tam nějak dotlačíme a to se povedlo a to paráda. Vy jste znali toho soupeře z prvního utkání, tady vám dal jeden gól na začátku první půle, druhý na začátku druhé. V tu chvíli věřili jste, že to ještě půjde zvrátit, takhle silný soupeř? No právě báli jsme se, že už to nepůjde, protože oni tak hrajou na držení míče, ale říkám, dneska jsme byli poučeni z toho Galatasaraje a nebáli jsme se hrát a to skvělý. V tom závěru to už byl drtivý tlak, především centry ze stran létaly. Nebyl tohle právě ten moment, který měl přijít už na začátku prvního poločasu? Nebo tam si dával soupeř až příliš velký pozor? No to je těžký, tady už to prostě vyplynulo ze situace, že jsme si museli riskovat a i Míra šel dopředu a oni se jim bránili a prostě já myslím, že jsme vyhráli zaslouženě dneska. Děkuju a gratulujeme.
Takže to byl zaskakující kapitán, který letos na podzim dává vele důležité góly z pohledu Mladé Boleslavi, i když ten postupový nakonec vykouzlil Jan Rajnoch, jak jsme viděli z toho opakovaného záběru. A je to úplně jedno, určitě si nebudou vzájemně vyčítat Tomáš Sedláček a Jan Rajnoch, komu ten gól bude připsaný. Ne, to určitě ne. Honzovi Rajnochovi to jen můžeme přát, protože tohle povzbuzení on sám potřeboval. Jednoznačně ten úvod zápasu nebyl ze strany Mladé Boleslavy, to jsme viděli a neustále to opakujeme, úplně ideální, ale není to důležité. Důležité, jak se říká, že zajíci se počítají po honu, je to, co je na konci, a to je postup a výhra 4-2, neuvěřitelně cenná. Ano, souhlasím, já jsem to chtěl tímhle